Evropský parlamentní výbor pro právní záležitosti rozhodl o návrhu kontroverzní směrnice o autorském právu. Podle té by měli evropští online vydavatelé získat autorská práva na internetu. Firmy jako Google nebo například Facebook by jim měly za sdílení jejich příspěvků platit. A prošel taky článek, podle kterého by úložiště jako YouTube nebo Uložto měla dohlížet na to, aby na ně nahraný obsah neporušoval autorská práva. Samozřejmě, když budu používat pouze bezplatný obchodní model, to znamená, budu využívat to, co jsou šířené fake news a nedůvěryhodné zpravodajství, tak se z internetu stane nepoužitelný zdroj informací. Proto je potřeba zásadní reforma autorského práva, která vlastně zohlední rovná práva pro žurnalistiku, stejně jako to mají hudebníci anebo filmový průmysl. No a na ČT24 nabízíme taky vyjádření Pirátů k rozhodnutí výboru Evropského parlamentu, který odhlasoval právě směrnici o autorském právu. Včerejším dnem prošlo gesčním výborem Evropského parlamentu směrnice, která může nyní mít velmi zásadní dopad a ve svém finále může vést i k cenzuře internetu v evropských zemích a i v České republice. Jedná se o nařízení, které se nazývá směrnice Evropského parlamentu Rady o autorském právu na jednotném digitálním trhu. Tato směrnice obsahuje dva velmi problematické články. Je to článek 11 a článek 13. Oba dva tyto články byly těsnou většinou na výboru schváleny. O co se jedná? Ten článek 11 de facto umožňuje členským státům Evropské unie zavést takzvanou daň z odkazu. Co to je to, když nějaký vydavatel nebo třeba internetový deník může požadovat například od vyhledávače nebo od jakéhokoliv člověka, který publikuje na internetu, poplatek za to, že odkazuje na nějaký článek nebo umožňuje náhled na nějaký článek. Je to známá služba Google, je to například i vyhledávání ve Seznamu, v různých agregátorech novinových článků, ale může to být i libovolný odkaz na takto publikovaný článek. Tady vidíme velký problém. Samozřejmě daleko horší věc v oblasti svobody internetu a práva na soukromí uživatelů je ten článek 13. Ten v podstatě nutí poskytovatele služeb, což může být úložiště, nějaký agregátor, ale třeba internetové fórum, vlastně služba, jakákoliv služba, která umožňuje nahrání dat do světa internetu, povinnost kontrolovat tento obsah proti centrální databázi autorsky chráněných děl. To předpokládá zavedení automatických filtrů, které v podstatě kontrolují při každém nahrání nějakého obsahu, zda se náhodou nejedná o nějaký autorsky chráněný obsah. To je jednak technicky velmi náročné. Pro malé služby je to neproveditelné i v rámci implementace a může to velmi silně zasahovat i do práv na soukromí uživatelů internetu, protože věci, které vy chcete nahrát na internet nebo třeba na nějaký svůj profil nebo si ho uložit na nějakém online řešení, kam se ukládají soubory, budou prostě kontrolovány. My jsme historicky tohleto zaznamenali například ve věci Internet Watch Foundation, kde mizely celé stránky z Wikipedie, protože tento automatický filtr prostě identifikoval například barokní obraz jako závadný a podobně. Dokonce to může znamenat, a to určitě znáte, oblíbené memy, kdy si z něčeho děláte legraci, použijete na pozadí obrázek s nějakým vtipným textem. I takovéto věci můžou na základě implementace této směrnice zmizet. Já bych předal slovo panu Peksovi, protože my v této oblasti neleníme a vlastně dlouhodobě proti podobným nařízením bojujeme, je to taky v tomto případě. Ano, ono je totiž dlouhodobě jedno z hlavních pirátských témat, my jsme v tom zaznamenali určité úspěchy, konkrétně prostě v rámci příprav na tohle hlasování jsme spustili rozsáhlou kampaň Zachraň internet, která je koordinovaná celoevropsky i s naší pirátskou europoslankyní Julií Redou. Řešili jsme to téma s ostatními pirátskými stranami, probírali jsme ho tady třeba v Česku s českým státním tajemníkem pro evropské záležitosti. A já si troufnu říct, že díky téhle kampani ta směrnice prošla v hlasování ve výboru jenom poměrně těsnou většinou. Ono je to ale bohužel tak, že pro směrnici hlasovali, pro ten návrh hlasovali i euroskeptičtí poslanci, kteří ho pak pravděpodobně budou používat ve svých zemích jako součást kampaně proti Evropské unii.
Finální slovo ovšem v otázce téhle směrnice bude mít hlasování celého pléna, které proběhne až 4. července a my se samozřejmě budeme pokoušet ovlivnit, budeme se organizovat další meetingy a informovat veřejnost, aby se pokusila přesvědčit své europoslance, aby nehlasovali pro tyto návrhy. Já děkuji Mikulášovi. Co se bude teďko dít a proč zde vlastně stojíme? My se snažíme na tento problém upozorňovat nejen v oblasti internetu, a my v té kampani hodláme dále intenzivně pokračovat do toho samotného hlasování Evropského parlamentu 4. července. Nám se velmi podobným způsobem díky evropské koordinaci podařila před 5 lety zastavit ta nevýhodná smlouva ACTA, která zaváděla taktéž cenzuru internetu. No a nyní jako třetí nejsilnější parlamentní strana prostě budeme používat i naši sílu mediální, i věci týkající se připravované legislativy. My jsme se rozhodli, že vyzveme krajská sdružení Pirátů, aby začala ve svých lokálních pirátských centrech a třeba i na náměstí organizovat setkání s občany a o té problematice informovala. My věříme, že se nám podaří a máme už reakce některých českých oslovených europoslanců ten názor europoslanců změnit. A i z toho důvodu my chceme v příštím roce 2019 kandidovat do Evropského parlamentu, uspět a v podstatě tyto excesy a tyto připravené smlouvy, které jsou nevýhodné jak pro společný evropský digitální trh, tak zejména pro občany a pro svobodný internet, prostě ovlivňovat od samotného začátku, kdy vznikají, aby jsme i v Evropě měli my silné zastoupení jako Piráti z České republiky. A samozřejmě, kdyby tato směrnice následně byla schválená, tak my použijeme naši sílu konstruktivní opozice a Piráti ve sněmovně prostě zakleknou na vládu a zajistíme, aby ta transpozice byla a dopad vlastně do českého práva byla možná s co nejmenším omezením na svobody občanů na internetu v České republice, ale i v rámci Evropské unie, protože internet nezná hranice. Děkujeme.